Ahoj na mobilne.cz z Berlína vás zdraví Jirka Wenzel. Já se právě nacházím na stánku Toshiby a společně se mnou je tady Satellite Radius 15. Poměrně hezký notebook, pojďme se na něj podívat. Hnedka na úhlopříčku, to je samozřejmě, jak již z názvu patrné, 15 palců, nabídne Full HD rozlišení, následně ZTP, buď to i7 nebo i5. Vybrat si můžete až 16 GB RAM paměti a pevný disk buď klasický až 2 TB nebo SSD disk 256 GB. Já jsem si zde i krátce vyzkoušel klávesnici, to je opravdu velice příjemná a takto to na první pohled vypadá velmi dobře. Vše je zhotoveno z hliníku, takže ten design je dostatečně luxusní a pokud chcete opravdu reprezentativní zařízení, tak by to mohla být správná volba. Toshiba se také chlubí velmice kvalitním reproduktorem, který jsme tady ale bohužel nemohli ověřit. Co je na tomto notebooku tak zvláštního? Vlastně už je to i v názvu patrné, proč se jmenuje Radius, právě si to ukážeme, tady se pokusím demonstrovat. Vidíte, můžete i obrazovku opravdu do jakékoliv polohy a není ani problém si ji otočit úplně. Takže se mi to tady povede, strpení, tak už to máme hotové a můžete takto používat dotykovou obrazovku, jak už jsem říkal, Full HD, poměrně hezké, můžete si večer vzít klidně takto 15 palcový Satellite Radius 15 na klín a používat ho klasicky dotykově. Když to ještě nepovedlo, ale teď by se nám měla již obrazovka, ano, se taky je otáčí. Máme zde už předinstalované klasické Windows 10, které si můžete také prohlédnout na našem videopohledu. Já si myslím, že to je opravdu velice zajímavý počin. Ta cena by měla být kolem 1100 euro. Dostat by se měla Toshiba Radius 15 i na český trh, a to již tento měsíc. Pokud tedy hledáte opravdu reprezentativní notebook, který si můžete i takto otočit, tak si myslím, že rozhodně máte o čem přemýšlet. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit třeba u dalšího videopohledu zde z Berlína.